Taky denně dojíždíte do práce či vozíte děti do školy? Nebaví vás trávit hodiny v dopravních zácpách? A autobusy nebo lokálku vám zrušili? Tak i tohle řeší váš kraj. Najdeme způsoby rozšíření veřejné dopravy i do odlehlejších lokalit. Spolehlivá, navazující a bezbariérová doprava musí být dostupná všude a všem. Chceme využít potenciál pro rozvoj cestovního ruchu a aktivit pro trávení volného času. Nechceme díry v rozpočtu ani díry na silnicích. Chceme se podílet na přípravě zásadních dopravních staveb. Průtahy patří do dopravy, nikoliv na jednání úřadu. Dohlédneme na rozumné plánování, koordinaci a návaznost spojů pomocí chytrých dat. Technologie mají sloužit k usnadnění našich životů, ne ke šmírování občanů. Zajistíme plynulou dopravu, aniž bychom obětovali krajinný ráz a specifika přírodních lokalit. Máme šanci změnit budoucnost. Sledujte Piráty na www.piráti.cz.